Víte, že Albert Einstein opustil svou první manželku, protože se zamiloval do své sestřenice? Víte, že odběr 3% světové elektřiny nějak úzce či zdáleně souvisí s pornem? Víte, že sloni se mohou spálit? Chrání se tím, že na sebe hází chobotem písek. Víte, že na Facebooku je nyní více lidí, než bylo před 200 lety na celé zeměkouli? Víte, že každý den se přidá na Facebook více než 700 tisíc lidí? Víte, že kdyby byl Facebook zemí, byl by třetí největších počtů obyvatel? Víte, že nejrychlejší gól profesionálního fotbalu padlo po 2 sekundách? Víte, že pokud nemá samice fretky, v průběhu jednoho roku sex zemře? Víte, že slovo gaga znamená ve filipínštině stupidní idiotskou dívku? Víte, že soundtrack seriálu Hra o trůny byl nahrán v Praze? Víte, že železný trůn v seriálu Hra o trůny je ve skutečnosti ze dřeva? Víte, že železný trůn ze seriálu Hra o trůny si můžete koupit v životní velikosti za 30 000 dolarů? Víte, že ženská srdce tlučou rychleji než ta mužská? Víte, že největší hokejová výhra byla 82-0? Slovenky takto rozdrtily Bulharky při kvalifikaci na zimní olympijské hry ve Vancouveru. Víte, že nejstarší pražská hospoda u Fleku existuje již od roku 1499? Víte, že nejdelší let kuřete trval 13 sekund? Víte, že největší šálek horké čokolády měl 2400 litrů? Víte, že pravé jméno Chucka Norrise je Carlos Ray Norris Jr.? Víte, že Winston Churchill se narodil na dámském záchodě? Víte, že v Indii má více lidí mobil, než jich má přístup ke splachovacímu WC? Víte, že iPhone má větší výkon, než měly počítače kontrolující přistání Apollo 11? Víte, že ulice v Japonsku nemají jména? Víte, že každý člověk má jedinečný otisk jazyku? Víte, že samice klokana má 3 vagíny? Víte, že krysy se množí tak rychle, že jeden pár může mít za 18 měsíců až 1 000 000 potomků? Víte, že nejdelší zaznamenané kýchání trvalo 978 dní? Víte, že v Lotyšsku je populace 54% žen? To je nejvíce na světě. Víte, že na každého člověka na zemi vychází přibližně 100 LEGO kostiček? Napište mi do komentáře pod video, co jste nevěděli a co vás nejvíce překvapilo.